Hlavní rozhodčí dnešního utkání Dany Dasko-Metry, asistenti rozhodčího David Vozec a Patrik Látka, všichni Jihozemsko. Delegát Alessandro Rudy, Itálie. Projekt se stále obou ústevek nastoupí do dnešního utkání Evropské ligy. Za malou chvíli samozřejmě nabídneme také spartianskou hymnu, na to se pořádně připravte. Ještě předtím ale jdeme na velkoplošné obrazovky. Tak a už jen minutky, vlastně to řekně zbývají do začátku dnešního utkání Sparty s Hapoelem Kiryat Šmona. Za malou chvíli to bude na vás.